Teseus. Syn aténského krále Aigeus se vydal před lety do světa a nevracel se. Když Aténám začala hrozit válka, vyslal starý král posly, aby si nahledali. Pověst o Aigeových statečných činech je dovedla do cizího království, kde se syn aténského krále oženil s královskou dcerou. Mladým manželům se nedávno narodil synáček, Téseus. Aigeus cizí posly pohostil a pohostině se dověděl, proč přicházejí. Aige, řekli, tvá aténská vlast je ve válečném nebezpečí. Otec je už starý a neodolal by válečným útrapám. Posílá nás pro tebe, abyst Atéňany vedl k vítězství. Aigeus se zarmoutil, ale otci odepřít nemohl. Nežli stoupil na loď, zvedl na pobřeží veliký balvan a ukryl pod něj svůj meč a střevíce. Manželce přikázal. Nevím, jak dlouho mě zdrží válka v Aténách a nevím, kdy se zase uvidíme. Kdybych se nevrátil, než náš syn Téseus doroste, zaveď ho k tomu balvanu. Bude-li mít dost síly, aby kámen pozvedl a vzal si můj meč a střevíce, ať se vydá za mnou do Atén. Aigeus se rozloučil s manželkou i synkem a lodní plachta brzy zmizela za obzorem. Míjeli dny a míjeli roky. Téseus vyrůstal u své matky na královském hradě. Cvičil rozum i sílu, a když dospěl a zesílil, odvedla ho matka k balvanu, pod nímž ležel otcův meč a střevíce. Uzvednešli kámen, řekla matka. Budu mít radost, že mám tak silného syna. Uzvednešli kámen, budu mít i žalost, poněvadž se rozloučíme. Téseus se opřel patami o písek a kámen vyvrátil obul střevíce, opásal se mečem a vrátil se se sklíčenou matkou na hrad, aby se přichystal na cestu za otcem. Matka ho přemlouvala, ať pluje do Atén po moři. Cesta horami je příliš nebezpečná, lesy se hemží loupežníky a dravou zvěří. Ale Téseus se nedal přemluvit. Co by tomu řekl otec, namítal kdyby věděl, že si vybírám snadnější cestu. Toužil po hrdinských činech jako Herakles. Proto vyrazil do Atén pěšky a sám. Cesta vedla hornatou krajinou, skálami a hustými lesy. V zákrutu lesní cesty číhal v křovinách hrozný loupežník. Přepadal po cestné s kiem pobytým železem. I na Tésea se vyřítil ze svého úkrytu. Přicházíš mi právě vhod, zavolal na něj Téseus. Tvůj ký se mi hodí. Vyčistím s ním krajinu od takových ničemů, jako jsi ty. Pozvedl meč, uhnul loupežníkově ráně a probodl ho. Ký si vzal sebou. V rozlehlých lesích a horských pustinách se utkal ještě s několika loupežníky a všechny pobyl. Kde mu nestačil meč, použil kije jako Herakles. Lidé široko daleko si oddechli. Mohli zase volně cestovat a nemuseli se bát, že je někdo přepadne. Nejhorší setkání a teprve čekalo. Posledním loupežníkem na cestě do Aten byl obr Prokrustes. Nevrhal se s křikem a se zbraní v ruce na pokojné po cestné, pocestné, ale zval je v lídně do svého stavení. I na Téseá se usmál a pozval ho, aby si po dlouhém putování odpočinul. Posadil ho za stůl a pohostil jídlem a pitím. Po jídle pro Krůstés řekl. – Jsi unavený, poutníku, pojď, lužko už na tebe čeká měl dvě lůžka, malé a velké. cestné ukládal na lůžko, které se pro ně nehodilo. Velké lidi ukládal na malé lože, malé lidi na velké. Velkým údy sekerou zkracoval, malým natahoval. Tak je trápil, dokud nevydechli duši. Velkého TSA Chtěl obr povalit na malé lůžko. Téseus poznal, jaký osud mu pro krůsté schystá, a předešel obra. Sám ho porazil na malé lůžko a usekl mu mečem hlavu. Teď už Téseovi nehrozilo žádné nebezpečí. Za nedlouho prošel aténskými branami. Procházel se ulicemi a prohlížel si nádherné stavby. Lidé, kteří ho potkávali, si zase prohlíželi jeho zaprášenou postavu, opálenou tvář a dlouhé vlasy. Podivovali se obrovskému ký a zedníci opravující chrám Apolónův, se mu začali posmívat. Téseus neodpověděl. Mlčky vypřáhl voli z vozu stojícího u chrámu, uchopil vůz a vymrštil jej nalešení za posměváčky. Všechny, kdo to viděli, naplnil úžas a zmlkli. Před královským palácem bylo živo. Davy rozčilených mužů rokovali a reptali proti králi Aigeovi. Nadešel opět den, kdy měli Atéňané poslat na Krétu sedm mladíků a sedm dívek netvoru Minotaurovi. To byla krvavá daň kréckému králi. Kdysi se konali v Aténách slavné hry a zápasy. Krécký král Mínos vyslal na ně i svého syna. Jeho syn zvítězil nad všemi Atéňany a popudil tím proti sobě i krále Aigea. Aigeus dal královského syna zrádně usmrtit a mezi Krétou a Aténami vypukla krutá válka. Minos připlul k atenským břehům s velikým loďstvem, spuštošil celou krajinu a Atéňany porazil. Od té doby museli aténští odvádět každý devátý rok sedm chlapců a sedm dívek na krétu. Mínos je uzavíral do bludiště, kde je pohlcoval nestvůrný Minotaurus. Atéňané se bouřili proti králi Aigeovi, že se takové strašlivé daní nebrání. Jak by se bránil? Podněcovali někteří muži nepokoj. Aj Geovi na tom nesejde. Na smrt jdou naše děti, a ne jeho. Nemá děti a nepochopí naši bolest. Bouřili se, ale metali los, koho na krétu pošlou. Ti, kteří neštěstí ušli, už se do hádky nemíchali vylosovaní spustili nářek. Téseus procházel hlučícím davem a všechno vyslechl. Dal se ohlásit u krále. Aigeus přijal svého syna jako cizího hosta. Nepoznával ho. Přišel si k nám cizinče ve smutnou dobu, přivítal Tesea. Přicházíš asi zdaleka, a nevíš o našem neštěstí, jinak by se s raději a té nám vyhnul. Přicházím králi opravdu zdaleka, odpověděl Téseus. Vím o vašem smutku a rád bych vám pomohl. Chci odplout s, odbě s obětmi, které posíláte Minotaurovi, jako jedna z nich. Slip mi králi, že mé přání splníš, ať se děje, co se děje. Aigeus si překvapen T.S.A. změřil. Ty chceš jít dobrovolně k Minotaurovi? A kdo jsi, že neváháš ztratit život? Život ztratí Minotaurus, a ne já, řekl směle Téseus. Slib mi, králi, že splníš mé přání a já ti povím, kdo jsem. Aigeus jako ve přikývl. Teseus ukázal králi meč a střevíce. Aigeovi se zalili oči slzami a rozpřáhl náruč. Sotva jsem se se synem zhledal, bědoval. Mám ho zase ztratit? Ale královský slib nemohl porušit. Celé Atény se rozšuměly tou novinou jako strom v závanu větru. Na hradě se objevil nečekaně králův syn Téseus a chce se pokusit zabít Minotaura. Nehovořilo se o ničem jiném. Množství lidí doprovázelo vybrané dívky a hochy do přístavu. Ženy líbaly Tésovou zbraň a muži mu nadšeně provolávali slávu. Aigeus se těžko loučil s Tésem. Řekl mu, jsem už starý a starci jsou nedočkaví jako děti. Proto jsem dal na loď složit i bílou plachtu. Vyplujete jako vždy s černou. Ale podaří se ti zabít Minotaura, zavěste bílou plachtu. Tak poznám z dálky, mám-li se radovat z vítězství. Loď vyplula a lid se s králem vrátil do města. Ve všech narůstala naděje a zmenšovala bolest z rozchodu. Na krétě už čekal na aténskou loď král Mínos s průvodem. Do přístavu připlul koráb s černými plachtami a na břeh vystoupilo sedm dívek a sedm mladíků. Mezi nimi Téseus. Mladý hrdina se lišil od ostatních mladých Atéňanů s růstem i hrdým pohledem. I Mínos na něho pohlédl se zalíbením. Téseus se mu podíval zpříma do tváře a oslovil ho. Nemysli si, králi, že jsem přijel, abych se stal Minotaurovi potravou. Přišel jsem, abych zabil netvora a osvobodil vlast od strašné daně. Král se pousmál. Budeš-li tak statečný v činech, jako jsi v řeči, snad by se ti to mohlo podařit. Když zabiješ Minotaura, dám tobě i tvým druhům svobodu a zbavím Atény poplatku. Králova dcera Ariadna stála v otcově průvodu a naslouchala jako omámena. Nemohla spustit oči z urostlého hrdiny. Dávno jí minul a zmizel z dohledu, ale jeho obraz jí neopouštěl. Bylo jí ho líto, a věděla, že bez její pomoci půjde vstříc jisté smrti. Touha zachránit Tesea vyhnala v noci Ariadnu z lože. Proplížila se s tichlým palácem k vězení, v němž hrdina se svými druhy vyčkával rána. Všichni už usnuli neklidným spánkem, jen Téseus ještě bděl. Ariadna odemkla tajná vrátka, a tiše zavolala na zamyšleného hrdinu. Téseus očekával pomoc od bohu a místo boha mu přinášela pomoc mladá a krásná dívka. Vím, že chceš zabít Minotaura, zašeptala Ariadna chvatně Téseovi. Ale sám bys to sotva dokázal. Přinesla jsem ti klub konití. Jakmile vejdeš do bludiště, Přivaš konec nitě ke sloupu a cestou odvíjej nit z klubka. Minotaura by s obyčejným železem nezabil, proto jsem ti přinesla kouzelný meč. výjdeš ze zápasu jako vítěz, najdeš cestu zpátky podle nitě odvinuté z se už chtěl Ariadně poděkovat, ale královská dcera zmizela v noční tmě kdyby nedržel v rukou klubko a meč, byl by si myslel, že se mu zdál sen. Ráno příštího dne otevřeli hlídači vrata vězení a vyhnali mladé Atéňany ven k bludišti. Mladíci kráčeli s pokleslými hlavami, dívky plakali. Jen Téseus kráčel s hlavou směle vstyčenou a dodával všem mysli a povzbuzoval je. Pod šatem skrýval kouzelný meč a ariadnino klubko. Vstoupili do bludiště, plného křižujících se chodeb, temných jeskyň a spletitých síní. Téseus nakázal krajanům, aby zůstali v chodbách blízko východu a sám se vydal za Minotaurem. Na prvním sloupu uvázal nit a po cestě odvíjel zdarovaného klubka. Rozlehlá dajdalová stavba byla němá jako hrob. Té se tápal tmavými chodbami a poplašení netopíři mu byly křídly do hlavy, procházel síněmi, kde zdivo praskalo v prudkém slunci a nořil se do vlhkých jeskyň, z kterých vanula plíseň a hniloba. Všude bylo ticho, jen myši občas přeběhly chodbu ukrývali se před hrdinou do děr a pavouci prchali z potrhaných sítí. Téseus si otřel pod čela a dal se dlouhou chodbou. Svítilo do ní slunce a odhalovalo na zdech zaschlé skvrny od krve. Náhle prorazil ticho burácivý řev. Téseus stiskl v dlani kouzelný meč a zamířil k místu, odkud se řev ozýval. Řvaní rostlo, podobalo se hukotu rozbouřeného moře i táhlému hromobití. Sloupy v chodbách se chvíli jako ve vychřici. Za ohbím chodby spatřil Téseus Minotaura. Stál nad hromadou vybělených kostí a potřásal obrovskou bíčí hlavou. Tělo měl lidské, ale nestvůrně veliké. Z nozder mu šlehaly žluté a zelené plameny a s tlamy vypouštěl otravný dech. Vstáhl po Téseovi ohromné chlupaté paže. Chtěl ho rozmačkat. Téseus uskočil jeho tlapám a netvor se pomalu a stěžka za ním obracel. Hrdina hbitě máchl kouzelným mečem a zasáhl Minotaura přímo do srdce. Země zaduněla jak na ní obluda dopadla a zarila se do hlíny. Ozvěna pádu se nesla s rachotem do všech zákrutů chodeb, do jeskyň a do všech síní. Uslyšeli ji i dívky a mladíci, kteří přišli do bludiště s Tésem. Teď přepadl Minotaurus Tésea a zahubil jej, říkali si s úzkostí. Truchlivě očekávali i svůj konec. Zatím té se ustápal temnými chodbami nazpět k východu. Pečlivě se přidržoval nitě Ariadnina klubka a bezpečně se dostal podle nitě ke svým. Objímali ho a radostí mu líbali tváře i ruce. Tu se před nimi objevila Ariadna, jako by vystoupila ze země. Rychle, pojďte za mnou, volala. Můj otec se dověděl, že jsem vám pomohla. Hněvá se a nechce dodržet slib. Než pro vás pošle stráže, uprchneme na pobřeží a vsedneme do vaší lodi. Rozběhli se za Ariadnou. Vyvedla je z bludiště cestou, kterou znala jen ona. Cesta vedla na břeh moře a k aténské lodi. Nežli král Mínos poznal, co se stalo, byla už Teseová loď tak daleko, že na pronásledování nebylo pomyšlení. Plavbu přerušili jen u ostrova Naxu. Vystoupili na ostrov, nabrali pitnou vodu, jedli a odpočívali. Ariadna zde usnula a zdál se jí živý sen. Zjevil se jí bůh Dionýsos a přikazoval jí, aby zůstala na ostrově. Osud mu prý Ariadnu přisoudil za manželku. Ariadna poslechla boha Diody Diodinýsa a když Atéňané vstoupili na loď, odmítla jet s nimi. Téseus se neodvážil odporovat božskému rozhodnutí a zanechal Ariadnu na Naxu. Téseus i lodníci litovali, že se krásná Ariadna neplaví s nimi do Atén a v zármutku zapomněli na přání krále Aigea. Nevyměnili černé plachty za bílé. Aigeus očekával netrpělivě příjezd lodi a přístav byl plný vzrušených lidí. Konečně se objevila na obzoru loď, blížila se a už bylo možno rozeznat plachty. Jakmile Aigeus spatřil na stěžni smuteční barvu, vrhl se v zoufalství z vysokého břehu do moře a vlny se za ním zavřely. Vítězný Téseus odevzdal zachráněné mladíky a dívky rodičům, sám se však s otcem neschledal. Když moře vyplavilo mrtvého krále, dal ho slavně pohřbít a na jeho památku založil slavnost, která potomkům připomínala radostnou i smutnou událost Téseovy výpravy. Moře, v němž král nalezl smrt, se nazývalo od těch dob po něm Aigejským, Egejským. Všechen lid se radoval, když Téseus nastoupil na uprázněný trůn a stal se aténským králem. Nedovedl vládnout jen mečem, ale i rozumem. Pověst vypráví, že sjednotil roztříštěné obce a dal své vlasti nové zákony. Sám prý omezil královskou moc a dával si radit shromážděním nejmoudřejších a nejušlechtilejších mužů. Tak osvobodil hrdinský Teseus svou vlast a svobodě a právu postavil pevné základy.